Dobrý den a vítejte na Mobilmanii. Dneska pro vás mám specialitku. Dva nové telefony od Xiaomi. Tohle je Mi 5S, tohle je Mi 5S Plus, větší model. A hned, když byly tyhle novinky představené, tak se hodně mluvilo o tom, že 5S-ko má ultrazvukovou čtečku otisků prstů. Pátrali jsme kolem toho, jestli i Plusko má ultrazvukovou čtečku. Našli jsme pár zahraničních článků, kde to zmiňují, ale bylo to spíše tak, že si redaktoři domysleli. Má to 5S-ko, bude to mít i 5S+. Ale na stránkách Xiaomi to uvedené není a i ta čtečka sama o sobě vypadá docela konvenčně, chová se docela konvenčně. Takže myslím si, že Plusko nemá ultrazvukovou čtečku. Budeme tedy zkoušet s 5S-kem. No a jaké to má mít výhody? Má to být rychlejší, má to být přesnější, ta čtečka má údajně vyšší rozlišení a má to fungovat se znečištěnými prsty, s mokrými prsty. Takže jsem na to zvědavý, chci to vyzkoušet. Pojďme začít rozlišením. Nenapadá mě, jak bych vyzkoušel přesnost nebo rozlišení, jemnost té čtečky. Takže tenhle bod je poněkud irelevantní. Máme tady ještě S7, tohle je teda menší 5S-ko, tohle je Xiaomi Mi 5S Plus. Začneme tím, že vyzkoušíme, jak to funguje. S7, jak je to skvělý telefon, tak čtečka je její slabší stránkou. Je to pomalé, je to nepřesné, nefunguje to úplně ideálně. Mi 5S... Wow, třetí pokus. Mimo kameru to šlo rychleji. Ještě jedna šance. Lepší. Plusko má čtečku ze zadu. Takže jako test rychlosti myslím si, že je na tom nejlépe Plusko. I když tady má být ten zázračný ultrazvuk. Funguje to bez problému. Viděli jste, že občas se to nepovede. Občas to může trošku zadrhnout. Teď pojďme udělat takzvaný igelitový test. Schovám prst do igeliťáku a budu sledovat, co se děje. Tak, začneme s S7. Bez šance. Nepovedlo se mi to ani mimo kameru, takže nebudu to trápit, nebudu to zkoušet dál. Pokračovat budu s pluskem. Přikládám a odemykám. Takže s igelitem to jde. Takže konvenční čtečka bez ultrazvuku a funguje naprosto skvěle. No a teď se podívejte na ultrazvuk. Zaregistrovala, že se něco děje. Rozsvítil se displej, ale neodemknu. Takže ta výhoda, že ten ultrazvuk má projít skrz nějaký materiál navíc, je poněkud lichá. A ultrazvuk má fungovat s mokrými prsty, takže namáčím prst, oklepnu kapku, nechávám tam vrstvu a teď je to jiný prst, než mám namapovaný na S7, takže namáčím ještě palec. Zkouším a pokud je tam opravdu vrstva té vody na tom tlačítku, tak naprosto bez šance. A zase oklepnu tu kapku a jdu na 5S plus, Mi 5S plus, už se v tom sám motám. Takže vidíte, že zase tam je nějaká vrstvička na tom senzoru a nejde to, už to po mně chce pin. Čtečka zavrní, nebo telefon zavrní, ale přečtení se nedaří. No a teď finální test pro ultrazvuk. Opět sklepávám kapku. Čtečka opět registruje, že se něco děje a odemkli jsme. Zkusím ještě jednou. Zkusím tam nechat i tu kapku viset takhle. Nevím, jestli to úplně uvidíte, asi ne. Ale teď je tam opravdu hodně vody. Teď na čtečce leží kapka, takže já do ní položím to bříško prstu. Čtečka vrní. Snažím se netlačit, abych nedeformoval ten otisk prstu. A jsme tam. Už té vody bylo méně, už ta kapka. A funguje to, prst je
stále mokrý. Zkusme ještě jednou. Pořádně namočím. Tady se ani nemusím bát, že by ta voda zatekla někde mimo, protože je to celistvý kus skla. Není to, že by sklo bylo vrstvené na sebe. Opravdu je to takhle jeden kus skla, takže ta kapka nemá kam zatéct. A funguje to, takže aspoň nějakou výhodu ultrazvukové čtečky jsme objevili. Tolik tedy testík ultrazvukové čtečky, což má být přelomová novinka, která posune rozpoznání otisku prstů na mobilních telefonech dál. Přemýšlím, jak to zhodnotit. Rozhodně to není nadšení. Viděli jste, že konvenční čtečka zvládne přečíst přes igelit. Aspoň ta v tom Xiaomi, ta v tom Samsungu, ta neuměla. Nějaká revoluce se nekoná, nebo výrazný skok kupředu se nekoná. Viděli jste, že s mokrým prstem to jakž takž fungovalo, což se může hodit. Ale opravdu to asi není ta funkce, kvůli které byste museli jít kupovat nový telefon. Když Qualcomm představoval tuhle technologii, tak mluvili o tom, že ta čtečka je možná vestavět ještě pod nějakou vrstvu. Zmiňovali třeba pod displej. Takže by to třeba vypadalo tak, že v rámci uživatelského prostředí by se najednou objevilo políčko, zde otiskněte palec a vy byste prostě kamsi doprostřed displeje strčili prst a čtečka, která by byla pod tím, tak by ten otisk přečetla. Odpadlo by to, že pod displejem nebo někde vzadu musí být viditelná čtečka. Takhle by se ta čtečka prostě úplně schovala. Jenže k tomu ještě nedošlo. Ty ultrazvukové čtečky už se začínají v telefonech objevovat, ale všechny jsou takhle na běžném místě, tam co byly čtečky vždycky od té doby, co v telefonech začaly. Takže ultrazvuk je mezi námi, ale není to úplně žádná pecka.